Takže Juli, pořádně se rozluč s Márem, jo? Uvidíme, co nás čeká v dalším kempičku. Jasný? Čas! Na co mi tady? Můžeme tady poklidit, co? Pořádně. No, my bychom normálně podle mě se mohli i zabalit, zapřáhnout a všechno, pak jenom vydáš videjko a jdem. Tak jo, přátelé, je tady další video z naší 3měsíční cesty, putování s karavanem. A dneska je sobota, čili jedeme zase, se přesouváme z kempu do kempu. Dneska se chystáme do kempu ve městě Stobreč, je to kousíček od Splitu a budeme se přesouvat vlastně z tohohle hezkého kempu, ve kterém právě dneska jsme, a to je Ježevac Camping Resort na ostrově Krk. Pavli, stůj! Takže se budeme stěhovat z jedné uličky do uličky vedle a druhý den zjistíte, že stojíte na úplně pitomém místě. Potřebujeme pár dalších vychytávek, kdy naše cestování zpříjemní. Už je hodně znát, že začíná sezóna. Vlastně teďka je týden před Velikonocema a jako je hodně vidět, jak se ten kemp zaplnil, takže sezóna už opravdu začíná. Když jsme přijeli tak úplně na začátku dubna, tak to tady bylo hodně málo aut v kempu, ale teďka vlastně před Velikonocema jich tady najalo už poměrně dost. No, takže teď už jenom to počasí by to chtělo. Vlastně mít takovýhle pitch přímo u pláže, přímo u vody, tak je super, protože v noci slyšíte, jak ty vlny prostě jako se rozbíjejí o pobřeží a podobně, ale má to jednu nevýhodu, když hodně fouká, tak je všechno slaný. My jsme tady nechali křesla, lehátko, stůl a podobné věci. A jeden večer a ono hodně foukalo, byly vlny a vlastně druhý den bylo všechno mokrý a je všechno úplně celý slaný. Včetně karavanu, že jo. O karavan nejde, ale nábytek komplet slaný, takže to budeme muset asi nějak osprchovat. Takže, ale jako stojí to za to, musím říct, že stojí to za to. Je to super, nádherný. Proč jsi nevzala vrtačku? Přijde mnohem složitější, než to udělat ručně. Dobře, sko. A takhle to vypadá v praxi, než vyrazíme na cestu, tak přesně v 10 musíme co? Musíme vydat videjko pro všechny naše fanoušky. Tak jo, tak musíme to trošku zariskovat. Tak co, opičky, jedeme dneska do toho, jedeme dneska do dalšího kempíku. Do novýho. Do novýho, jo. Ale já chci pořád i v tomhle kempíku, protože mě tady byl málo. Pojedeme dneska, zas nás čeká dlouhý cestování, jo. Je to takových 5 hodin jízdy, takže žádný zlobení, jasný. Jo, máme do hodičku. Na nás čeká ještě Veru jedno dobrodružství. Jaký? Ne, to fakt nevím. No most, ne. Jo. Doufejme, že nebude foukat. No ono fouká, že jo. Takže otázka je, jestli bude otevřený most, anebo zavřený, že jo. Protože když jsme tady přijížděli, že jo, tak tady byly normálně několik kemperů, který tady byli v vozovkách jako uvězněný. Oni čekali v kempu na checkoutu, kdy otevřou most, aby mohli velký auta, obytky a přivěz před most i autobusy. Jo. V podstatě mohli jenom osobní auta přejíždět. Jo. No, takže se může stát, že prostě budeme muset, já nevím, zastavit někde. Snad to nebude tak dramatický. Snad nás pustí. Stalo normálně na mostě. To nás tady zastavili. No tak jsme si říkali, jestli nás tady zastaví vítr, že na Krku. A místo toho nás tady zastavili policajti. Jestli se nestala nějaká nehoda na mostě, to by bylo jako velmi nepříjemné. To by jsme tady zůstali asi docela dlouho.
Už si volaj. Tak vypadá to, že nehoda na mostě asi není, že? Přejezdí auta z druhé strany, což je dobrá zpráva. Ta blbá zpráva je, že už jsme tady asi 10 minut, ne? Stojíme. Tak nevím, no uvidíme, doufám, že to každou chvíli pustí. Tak hurá, jedeme. Jak dlouho jsme čekali? 10 minut. No, čtvrt hoďky, si myslím, 10 minut to bylo před chvíli. Už nám tady asi knížky lítaly, sluchátka, další knížka. Tady běhá. Tady běhá, tady jedem. Tentokrát máme vodu. Máme vodu, tak si zasloužíme teplý oběd, jo? Jo. Co vy tady v bojových podmínkách? Málu hlepíma. Jedeme. €25 z Krku do Splitu. Tak když se budete chystat do kempu Sobreč u Splitu, tak dejte si pozor na otvírací hodiny. To nás ani nenapadlo, že by mohlo být sobotu prostě ve 4. Tak bude už otevřené, že jo? No jasně, no. Jsi mimo sezónu. Jo, jo, jo. Škoda. 149, 150, no. To vypadá dobře. No. No, zkusíme to, ale to budou asi menší piče, víš? No, můžeme se podívat. Půjdeme se tam podívat. No, tak 87. Na 87. je pěkná, ale ta tu nám asi nebude svítit sluníčko. Tak jdeme to ještě okouknout někde vedle. Škoda, že už asi nebude nic úplně u vody. Že? Bude, no 150 je jako v druhý řadě. Jo, 150 v druhý řadě. Hele, ten výhled je tady pěkný, co? Tady to vypadá se víc, ne? Jo. Ani na jeden nebude svítit sluníčko, protože sluníčko bude, tam je východ, sluníčko jde takhle, takže oba dva budou ve stínu kvůli tady těm stromům. Asi bych šel na tenhle, no. Ale no, nebo není jiná varianta, no. Jdem na 150. I pojď, ale pojď pomalu, co tady můžu koukat. Pavli, Pavli, stůj! Dobrý! Tak co? Ale hezký pozemeček, ne? Příznivníčka máme. Tak uvidíme, to bude stačit nebo ne. Tak jo, přátelé, konečně máme příležitost vyzkoušet tady tuhle tu brutální hadici, kterou jsem koupil loni ve Španělsku, protože máme pitch, na kterým je odpad, akorát, že tato hadice je samozřejmě hadice
k bazénům, takže tady budu muset trošičku ji nějak zmodifikovat, patrně ji prostě říznu nožem. No a dneska zkusíme poprvé připojit pořádnou hadicí karavan na odpad, tak mi držte palce. A bublinky. Jako tady, jo? Jo, normálně to tam prostě nějak. To bude ještě sranda tu hadici vyrovnat. Tak jo, přátelé, máme ustaveno a budeme tady jenom pár dní, asi 4-5 dní si myslím, takže jsme se s tím nějak jako moc teda nemazlili. A nakonec bohužel nevyšel můj plán otestovat tady připojení na odpad, protože samozřejmě karavan jsem ustavil, pak jsem si teprve zjistil, kde ten odpad je, no a moje 8 metrů dlouhá hadice bohužel nedošáhne, takže mám smůlu, takže určitě dobrý tip je, když přijedete na pozemek a máte odpad, tak si nejdřív zkontrolujte, kde ho máte, protože jinak co, smolík, že jo. Takže zase budu jezdit s vozejčkem a s šedou vodou pěkně jako do odpadu, no. Jinak jsme v kempu Stobreč u Splitu, vypadá to tady fakt hezky a cesta sem úplně v pohodě, po dálnici, takže v klídečku, no a vlastně pláž za mnou vypadá takhle, fakt pěkný. Plán na dnešek je akorát nakrmit děti, odpočinout si, cesta byla docela dlouhá, musím říct, z Krku sem, tak nám to trvalo, skoro celý den jsme cestovali, ale konečně jsme tady, takže nakrmíme děti a jdeme odpočívat. Dneska je fakt zima, co? A mě fučí. Ten velký vítr tak dělá pocitovku, jako že snad skoro mrzne, ne? Normálně mám to málem odfouklo děti, že? Máš otevřený batoh normálně. Pozor, ti neuletí houšky. To je strašný. Naše procházka po Stobreči skončila hodně rychle. Se prostě nedá si dát ani sváčku v tomhle větru nikde. Ale už svítí. Už začíná svítit, ale asi to přečkáme v karavanu ještě chvíli a odpoledne se vydáme na nějaký výlet, protože to je úplně šílený. Tak co, Veru, nechceš říct, co jsi vymyslela za specialitku po obědě? Mohli jsme jít po obědě na výlet, ale Veru pro nás má lepší dobrodružství. Ty co, včera jsme tak dlouho vybírali místo, až jsme přebrali a naše místo nemá ani kapku slunčka a je fakt zima, takže se musíme přemístit na pič, který má slunčka. Takže se budeme stěhovat z jedné uličky do uličky vedle, zkusíme to celý zvládnout s můvrem, doufám, že nevyšťavíme baterku. Jako je to kousíček, řekl bych tak 100 metrů jako chůzí tady, tak uvidíme, no. Takže přestěhujeme si karavan na jiný pitch a pak vyrazíme na výlet asi do Splitu, ne? Jo, ne, já chci na tu horu. A nebo možná nahoru, Split, na hora, pevnost. Hora, pevnost, Split, uvidíme. Uvykli, ty tlačíš, Elišku? Hubert by to prý asi nevydržel, tak musíme tlačit. Musíme ustavit Elišku na sluníčko. Já? Ježiš, to je těžký, veď, Eliška. Koukám, že jsme do stěhování zapojili úplně celou rodinu, co? Tak jo, hotovo, komplet přestěhováno. Zabralo nám to jenom 40 minut. A stálo to za to, že? To sluníčko tady, žádný stromy, je tady nádherně. Ten výhled, přímo pláž za náma, takže nádherný. Vychytávka pro karavanisty, jo, na tomhletom piči, už všechno připojený. Mám tady nataženou hadici, takže jenom doplním nádrž, kdykoliv bude třeba. A konečně jsem připojil odpad, karavan je připojený tady, takhle do díry. Takže konečně komplet připojení, tak jsem zvědavý, jak to bude fičet. Když jsme to zkoušeli loni na podzim v jednom kempu, tak to bylo za mě osobně úplně největší luxus, protože když nemusíte jezdit prostě s nádržkou s šedou vodou každý den nebo obden, tak je to fajn. A no, takže parádní místo.
stěhování je hotovo. Zajímalo by mě, jestli tohle je jako běžný a dělá, děje se vám to taky, jo? Jestli přijedete do kempu a druhý den zjistíte, že stojíte na úplně pitomém místě, protože jak bylo pod mrakem, všechny piče vypadaly úplně stejně, všechno vypadalo prostě v stejně blbě. Ale když vylezlo sluníčko, tak se ukázalo, že ten náš je celý ve stínu a spousta pičů je tady hezky na sluníčku. Takže taky stěhujete, jestli jo, dejte mi vidět do komentáře, jo, vaše stěhovací příhody. Kam jedem, Veru? Co to teda vlastně je? Nějaká co má? Pevnina? Pevnina? Pevnina, nějaká velká pevnost teda, pevnost. Jo. Měli by tam možná i nějaký děla, krásný výhledy na moře. Super, takže 5 z 5 Veru doporučuje, jo? No, myslím si, že to je jako nejlepší, co tady v okolí vidět. Vidíš na Split, bude to hezký. Pojď. Zdraví se. To je Lukáš. Tak máme lístky a jdeme? No, to je hrozně velký, jako, podívej se na to. Tady je entrance. No. A tady jsou prostě taky obří hradby, jako. Pane, jo. Tam máme co dělat na dnešek. To je dělo. Neodletíme, letím se střílelo na piráty. A tak se nemám. Tak, zapálíme to a mamina letí. Tak jedem. Hele, mamina by chtěla vyndat, jo. No to si rozmyslíme ještě teďka. Klis, že? Hmm. Takže budete ve Splitu náhodou, tak pevnost Klis určitě doporučujeme, to je parádička, krásný výhled. Přesně. Tak jdem do Splitu, nějaký kafičko zmrzka. No jo. Jsme tady v takovém koupličku, že? Našli jsme parádní kavárničku přímo ve starém městě za hradbama ve Splitu. Neskutečný hodnocení, spousta reviews, ale je to tak strašně malinkatý, že jediný místo, kde jsme se vlezli, je tenhle ten růžek, že? Je náztek. Hlavně, když bude kafe super. Tak to jaký je? Krásně voní. Jo? Dobrý? Dobrá kavárnička. Kukýska taky dobrá. Tak kdybyste hledali, je to kavárna D16, jo, ve Splitu. Jo. Chceme se podívat na karavany ve vychytávky. Jo. Jsme loni 2,5 měsíce cestovali na podzim v karavanu a zjistili jsme, že ne všechno je úplně dokonalý, že potřebujeme pár dalších vychytávek, které naše cestování zpříjemní, který si společně ukážem, co? Jo, jdem na to. Tak jdem na to. Tak první největší, určitě v objemově, největší zlepšovák naší sezóny, nový, tak je lehátko. To si Veru přála, že? Ano. To jsme prostě nemohli být bez lehátka, takže máme 2 klasické křesla a vozíme si ještě lehátko. Tak jo, další věcička, kterou už jsem vám ukazoval v jednom z předešlých videí, tak je Jackery, náš záložní zdroj, vlastně baterie. Tu plánujeme používat v momentě, když budeme s karavanem prostě někde mimo kemp. Plánujeme, že v Řecku pár takovýchhle spotů si najdeme.
uvidíme, jak to dopadne. Už jsme si vyzkoušeli, že s tímhle, s touhletou baterií, tak jsme schopni fungovat s karavanem, řekněme, pár dní. Za předpokladu, že k tomu připojíme tyhle dva solární panely. Jo, tak jsme si vyzkoušeli, že tahle baterie je úplně v pohodě, pokud se připojí vlastně k dvěma solárním panelům, který máme tady taky. Takže v tomhletom, v této konfiguraci, tak by to mělo být dobrý a uvidíme ještě další zkušenosti. Určitě mrkněte na další videa, budeme to testovat dál. Tak další vychytávku, kterou máme, tak je vysavač. Tohle ten vysavač doma máme už řadu let a loni vlastně na podzim, tak Vero říkala, že s lopatkou a se smetáčkem to bude jako dostačující. Ukázalo se, že ne, že nikoho nebaví chodit po kolenou s lopatkou a se smetáčkem. Tak jsme si vzali elektrický vysavač. Je na to kopec různých nástavců, takže se s tím vysává jako hrozně pohodlně. Dá se s tím vysát vlastně sedačka, postele, zajem, úplně všecko. Takže to je jako dobrá vychytávka. Další vychytávky takového kuchyňového charakteru, který tady máme. Tak vzali jsme si z domu sebou konvici Brita. Je to v podstatě uhlíkový filtr, který v tom je. A tím, že my vlastně používáme vodu z karavanu, kterou prostě čepujeme různě v kempech, tak jsme si řekli, že budeme používat, že tu vodu budeme filtrovat předtím, než ji převaříme. A zároveň další vychytávka, kterou máme, tak je, že jsme si vlastně do nádrže s vodou, tak jsme si dali stříbro, vlastně taková cihlička, máme to na 60 litrů a vlastně ona si tam v té nádrže jako leží a nějakým způsobem prostě ničí bakterie, které by tam mohly vznikat. Takže to je další věcička. Potom tady máme, určitě jste si všimli v předešlém videu, koupili jsme si sadu nového nádobí a důvod, proč jsme si ho koupili, je, protože jsme neměli tyhle hluboký talíře a byl to jako problém. Takže máme takovýhle. Původně jsme měli bambusový, že Veru, ale v tom bambusovém nádobí tak jsme měli jenom vlastně klasické jakoby mističky, což nám nevyhovovalo, tak jsme koupili nádobí. Není špatný, že tyhle ty nádobí vlastně přímo pro karavany a lodě a podobně, tak mají tady tyhle ty jako gumový, nevím co, jaký gumičky dole, což je docela jako fajn, když máte děti, jo, že jim to prostě necestuje po talíři. Je to docela jako dobrý, musím říct. Je to plast, takže žádná sláva, na druhou stranu to vypadá, musím říct, jako docela dobře, takže jsme spokojeni, že? Jo, dobrý, za mě je velké plus. Jo. A vlastně teďka jíme pořád jenom z těch talířů, takže jako super, no. No. Další věcička, vaše vychytávka je mlýnek ruční a loni na podzim, tak jsme zůstali na instantním kafi, že jo, ale přitom doma máme rádi fakt jako dobrý kafe a máme dobrý jako přístroj na kafe, takže tohle je taková naše jakoby nouzovka na cesty, že teďka máme prostě klasický jako zrna kávový a prostě melem si jednou za den si uděláme prostě jako dobrý kafe, se si ho pomelem a uvaříme, takže to je taky docela šikovný. Jediná nevýhoda snad je to, že já když jsem to vlastně vybíral, tak jsem koupil docela jako malej model, takže vlastně musím mlet na dvakrát pro každýho jako jednou, což je trošičku zdlouhavý, ale pokud byste scháněli, tak jako není to špatný. No a aby jsme uvařili dobrý kafe, tak k tomu ještě potřebujeme nějaký přístroj na kafe, že jo? A zvolili jsme tady tuhle vychytávku, jmenuje se to Aeropress a vlastně funguje to tak, že nasype se káva do toho, že se s tím protlačí vlastně kafe s vodou a prostě máte docela dobře uvařený, máte docela dobrý kafe, takže slušná vychytávka na cesty. Nic to neváží a je z toho teda musím říct jako fakt dobrý kafe, že? Jo, takový jako jemný, jo. Akorát. Není to vůbec špatný, takže pokud hledáte něco na kafe, na cesty, tak tahle kombinace ruční mlýnek Aeropress jako za mě asi funguje docela dobře. No, další věcička, kterou jsme pořídili, tak je vlastně tenhle ten malý kompresor na baterky. Vlastně v jednom z videí loni, tak jsem vám ukazoval, že jsme měli vlastně podhuštěný pneumatiky na karavanu a já jsem podezíral z toho i to, že vlastně se nám jako karavan jako více houpal, že byl trošičku víc nestabilní. Takže od té doby teďka si dávám na to pozor, pravidelně dofukuju a tahle věc rozhodně jako vám nenafoukne celou pneumatiku, pokud byste jako pípíchli, jo, to se jako nestane. Ale je to docela jako šikovný, už jsem s tím párkrát dofoukával a je to vlastně šikovný na to si to vždycky jako dofouknout na tu správnou hodnotu, co potřebujete. Je to prostě taková jako jistota, že to máte, protože já jsem se trošku obával toho, že prostě budu muset někde s tím zajíždět. Teďka na benzínkách ne vždycky ten kompresor je jako šikovně umístěný a teďka s karavanem tam jako manipulovat. Takže mít jako tohle je dobrý. Zároveň my v autě nemáme žádný kompresor, protože máme run flat pneumatiky, které prostě jsou jakoby dojezdový.
Takže tohle je za mě určitě dobrá vychytávka. Další věcičku, co jsem koupil, vyloženě blbost, všichni doma si máte VD40, ale já jsem se rozhodl, že si ji vezmeme sebou na cesty, protože občas se nám stává, že ty patky, které prostě potřebujeme vyšroubovat, tak občas jsou takový stuhá, takže občas si to jenom prostě prostříknout. Je taková malá jako vychytávka, která se jako hodí se to mít. Tak a poslední dvě vychytávky, které máme tady na lehátku, tak je, koupili jsme už tady takovýhle stupínek, který je prostě hrozně jednoduchý rozkládací. Máme už jeden jsme měli, někde tady jako je, někde tady pobíhá, a rozhodli jsme se přikoupit ještě jeden stupínek, protože jako úplně překvapivě tyhle ty blbosti prostě u karavanu pořád potřebujete z nějakého důvodu. Občas potřebujete prostě zamotat někde šňůru na prádlo nebo vytáhnout roletu, na kterou jako se blbě došáhne, takže prostě stupínek určitě čím víc, tím líp. No a poslední věc, kterou tady mám, kterou jsme se rozhodli vyměnit, tak je takovýhle koberec. My jsme vlastně původně měli takovou plachtu vlastně, kterou jsme měli už z dob, když jsme vlastně cestovali hodně se Stanem, tak jsme něco takového měli. A měli jsme takovou jakoby gumovou plachtu, takovou hodně děrovanou, a ukázalo se, že vlastně to propouští pořád takový jakoby drobný písek, práh, když je to na trávě s hlínou, tak tím jakoby prolízá ta hlína, pokud je jakoby mokrá. Tak jsme se rozhodli, že koupíme něco novýho, a vlastně koupili jsme něco, co je vlastně jako vyplněný. Je to taky takový jako gumový v podstatě, ale už tam nejsou žádné dírky, je to vlastně jako plný. No a ještě jsme to netestovali, jaký to bude. Zatím to tady máme, čekáme prostě, až přijedeme někde, kde se nám to jako bude chtít roztahovat. Zatím jsme na posledních dvou spotech prostě ani nevytáhli markízu, protože není potřeba. Ale tohle je naše další vychytávka, která s náma teďka bude cestovat. Tak na další vychytávky, které tady mám, tak ještě potřebuji tady do karavanu. Už v jednom videu jsem vám vlastně ukazoval, že jsme pořídili zámky na karaván, tak ty jsou tady, máme vlastně na garáži, plus jeden na druhé straně, takže zatím všechno dobrý, jede to trošičku jakože maturita, to se to naučit zamykat, ale jde to. No a další věc je, kterou tady mám, tak je vlastně hadice na odpad, takže teďka karavan mám normálně připojený prostě na kanalizaci tady místní, a musím říct, že to je... Je to jako úplný luxus, že když nemusíte řešit žádný nádržky a tyhle věci, takže z toho mám velkou radost, to je jako dobrý. To je dobrá vychytávka. A jednu věc, co jsme vám zapomněli představit, přestože na lehátku ležela, tak si Pavel nevšim, tak to je hasičák, takový malej, za předpokladu, že by došlo k nějaké nehodě, nebo prostě nevím, i v autě, v karavanu, kdekoliv, tak to můžete využít, takže určitě doporučuji. Děkujeme Veronice za živý vstup a zachránění mýho trapasu, že já tady povídám půl hodiny o blbostech, který tady mám prostě na lehátku, a samozřejmě zapomenu ukázat hasičák, jako jo. Tak, no, stane se prostě, takže máme i hasičák, jo? Yeah. Tak čus.